Země město je tradiční, léty prověřená zábavná hra, převedená do praktické karetní podoby. Už nebudete potřebovat tušky a papíry, abyste si ji mohli společně zahrát. Bude vám stačit tato malá plechová krabička, která obsahuje 60 oboustranných hracích karet. Cílem hry je nasbírat co nejvíce bodů za správná slova, která vám určí zadání na kartách. Komu je hra určena? Tato postřehová slovní hra je určena pro 2 až 6 hráčů, jedna partie vám zabere kolem 10 minut a hrát ji mohou děti již od 6 let. Příprava hry. Zamíchejte karty a položte celý balíček písmeny dolů doprostřed stolu, aby na něj všichni hráči dobře viděli a dosáhli. A hra může začít. Jak se hraje? Všichni hráči hrají současně. Vybraný hráč, klidně si můžete zvolit i jednoho hráče pro celou hru, otočí vrchní kartu a položí ji vedle balíčku. Na kartách se vyskytuje 10 různých symbolů označujících tyto kategorie. Země, město, jméno, zvíře, rostlina, věc, osobnost. Pokud máte malé děti, můžete hrát na pohádkovou postavu. Povolání, film, s dětmi hrajeme na název pohádky nebo knížky. A oblíbené jídlo. Začáteční písmeno se pak vždy řídí stejnou barvou symbolu a písmene. Všichni hráči se snaží rychle vyhodnotit kombinaci obou viditelných karet, které určují, jaké slovo se má hádat. Symbol určuje kategorii, tedy co budeme říkat. Barva symbolu, v našem případě červená, určuje, na jaké písmeno má slovo začínat. Jak můžete vidět, nyní se hledá město na D, následuje rostlina na F a teď se hádá film na C. Při prvních hrách můžete říkat kombinace na hlas, aby si tento jednoduchý mechanismus děti lépe zapamatovali. Pak už si ale každý musí poradit sám. Kdo první řekne správné slovo, vyhrává kartu, která leží na stole. Hned v zápětí se otáčí nová karta, která určí další kombinaci. Takto hra pokračuje v rychlém sledu dále, dokud se nevyčerpají všechny karty z dobíracího balíčku. Na závěr si všichni spočítají své úlovky a kdo má nejvíce karet, vyhrává. Závěrem. Země město je zábavná postřehová hra pro všechny příležitosti i věkové kategorie. Vyřádí se u ní děti, středoškoláci i dospěláci. Trénuje postřeh, slovní zásobu, je jednoduchá a užijete si s ní spoustu legrace. Výhodou je praktické balení i to, že ji můžete hrát stále dokola a nikdy se neomrzí. Jak se vám hra Země město líbí? Napište nám do komentářů pod video. Sledujte nás na Facebooku a Instagramu. Hrajte hry a nezapomeňte, Dino vás baví.